to točíš, Buďo? Jo. Dobrý den, vážení přátelé. Rádi bychom vás pozvali na takovou krátkou prohlídku dějištěm koncertů, které budou už vlastně od dneška až... Abyste věděli, když sem přijdete, co vás čeká, a vlastně sem nemuseli ani chodit kolikrát. No ale lepší bude, když přijdete, protože zase na druhou Vás stranu rádi člověk uvidíme. neprožije sám, to Rádi za něj nikdo neprožije. Jo. Máme tady buchty, ale ty už asi nebudou, když přijdete. Ale dámy a pánové, podívejte se, tady je třeba takzvaný fotonaut, jo? Tady se můžete postavit a vlastně kdyby tady byl člověk, který to obsluhuje vlastně, jo, tak by to bylo daleko lepší, ale... Bylo by to lépe obslouženo. Bylo by to lépe obslouženo, ale on vlastně má toho hodně, jo. Na to on má třeba buchty. A takhle, jo, takhle to smáčkne a my, dívej se tam, Honzo. Petře. 1. No a můžete se tvářit přirozeně samozřejmě. To bude třeba bezvadná. Tak, pojďme dál, pojďme se následovat. Maria. Tady je Jáchym, který pije v práci rum a dá si buchtu. No, to se vlastně, buchty se říká, jo, že každý vlastně je bůh. I ty. No a tady, přátelé, taková věc. Toto je náš starý oltář, na kterém jsme umístili kameny. A kdo z vás třeba je stejně ulítlý jako já na kameny, tak mám tady takovou nabídku, že pokud budete chtít směnit kámen za náš kámen, přineste nějaký svůj a tady vlastně budeme takový cyklus, vlastně to bude takový výměna kamenů se to bude říkat, jo, takový vlastně malý. Kdo přinese šutr, ať ho tady Musíš to nechá vyměnit a za nějaký kámen. si vezme. Jo, děkuju. Jo, vyměnit. Chlapci, kleptomanují. No a to je vlastně zhruba všechno. Nyní se pojďme přesunout do sálu. A ne, že to na tom oltáři bude samý živec. Jo, a dobrý je taky, že komu se chce vlevo, tomu se chce vpravo, jo, každý tady má, kdo chce, kam chce, pomožme mu tam. Osobně mám rád třeba krevel. Tady vidíte chlapce v práci, jo, takhle vlastně vypadá práce. Krevel je mužů, jakýmsi techniků, hematitem kteří našich se tady kamenů o to třeba. starají. Krevel je jakýmsi hematitem. Tady Honza třeba ten dře, jo, na toho já se vždycky rád dívám, protože on když dře, tak mě je tak nějak dobře. Já pochvala od šéfa potěším. Vem si buchty. Děkuju. Musíme se o ně starat, o chlapce. Mají toho hodně. No a tady vlastně budeme my. Tady vy, všude, tam my, ale vlastně to vy a my neexistuje, protože tady jsme my. Jo? Tady budeme my všude. A nejenom tady v tomhletom sále, ale úplně ve všech. Tady Jiří vlastně ukazuje, jak se správně chovat na koncertě, ale není to povinné, není to žádný mustr, je to zkrátka tak, jak kdo chce. No přátelé, těšíme se na vás velice. Pojďte uděláme takové závěrečné bytí pospolu. Přátelé, moc se na vás těšíme. A Já se nebojím použít slovo nadrženo. já se ho bojím použít. Tak to, Proto ho nepoužívám právě. ale ty, Tomáš, když to řekneš, tak Tomáš ten se nebojí ničeho, ten použije, co má třeba i ahoj.